Tady už to zaznělo, že atmosféra tohoto sjezdu nebo tohoto celostátního sněmu je úplně odlišná od těch, které jsme zažili. Já jsem už dost zkušená na to, abych nebyla přehnanou optimistkou, takže si vyslovím takové jedno přání, aby ta krásná atmosféra, která je tady dneska, nám vydržela i pro příští sněmy. Co byste popřála panu předsedovi? Pan předseda má úplně všechno, co správný člověk a správný muž má mít. Jediné, čeho není nikdy dost, je pevné zdraví. Pokud to bude mít to ostatní, on už si opatří sám.